Zdar, tady Strojda, vítám u dalšího videa. Tentokrát je to zase z domu, proč? To se dozvíte hnedka po znělce. Tak jdem na to. Tak, ono je to možná, se to dá vytušit ještě vlastně z názvu tohoto videa, ale fakt je ten, že sice je, co je dneska, středa, jo, a já jsem doma, nejsem v práci, protože jsem v karanténě. Jde totiž o to, že se u nás v práci objevily spalničky přímo v našem oddělení, takže shodou všech, nebo shodou, jak šly další nějaké události, tak to skončilo tak, že mám nařízený jako by karanténu doma, home office a tak. Takže o tom vlastně točím to video, protože mě tam zaujaly nějaké věci a rovnou se můžu zmínit o tématu očkování, myslím, že se mě na to někdo už ptal, co si myslím o očkování. Já tak to řeknu pak ke konci. Takže jo, to, co mě zaujalo totiž na celém tom dění, je to, jak to probíhalo s ohled a dopadlo to s tou karanténou, protože vlastně kolegyně jedna, jí bylo tak nějak jakoby špatně, pak že zůstala doma a pak nám najednou psala, a to bylo kdy, psala v pondělí. Možná já psala v pondělí, ale byly mi zjištěný, že spalničky, takže prostě pokud byste zjistili na sobě nějaký příznaky nebo něco, tak je to tohleto. A to nám napsala prostě nějak jakoby těm kolegům prostě z toho kanclu. Další den, já jsem teda v práci už nebyl, protože se mi rozbilo auto, to je zase druhá věc. Tak jenom pak psal kolega odpoledne, ale byla tady hygiena a vypadá to, že bude mít nařízený home office nebo něco takového. A pak opravdu vlastně přišel e-mail z HR, že tohleto naše oddělení, že máme nařízenou karanténu až do 21. února, protože tam hrajou ty doby, hrajou roli ty inkubační doby té nemoci a že máme jít na odběr krve, aby se zjistilo, jestli máme přítomné protilátky a tak. Jo, takže to jdu zítra vlastně. No a to a... Takže to nám šlo tohle informace z HR, takže v pohodě, ale pak mě ještě volala ženská přímo z hygienické stanice a ptala se na nějaké podrobnosti a řešila to, abych šla na ten odběr krve, řekla mi nějaké jakoby detaily, nebo říkala, jak to mám řešit s tím doktorem, třeba ohledně placení a zároveň i říkala, že když budu mít ty protilátky v pohodě, tak vlastně tou karanténou jakoby nemusím a můžu se vrátit do práce a tak. A takže takhle to proběhlo a mě právě zaujalo to, že tam fakt funguje tenhle ten systém, jo? Že jakmile se objeví prostě nějaká takováhle teda infekce, která je dost brutální, protože ty spalničky jsou hodně nakažlivý, přenášejí se duchem jenom. A i proto se vůči ním očkuje, že jo? Protože to je taková drsná nemoc a při nějakých těžších komplikacích to fakt může udělat velký problémy v kombinaci s jinýma jakoby chorobama. Takže fakt zafunguje jakoby tenhle ten nějaký centrální systém, že ty doktoři to řeknou těm hygienikům a začne se to nějak jakoby řešit. Zároveň ta pražská hygienická stanice, že protože tam je ta práce, tak mají přímo i na svém webu, že vlastně v Praze už jakoby to klasifikovali, že tam je epidemie těch spalniček, že to má nějakých 35 případů už a už to hodnotí jako epidemie. Takže z toho mi dochází vlastně, že podle toho, jak která nemoc to je, tak se hodnotí, že je epidemie, protože teďka třeba je i epidemie chřipky, ale to je myslím nějak od 1500 nakazených za nějakou dobu a tohle je z 35 lidí a už tam je epidemie, protože to je tak vážná věc. Takže už to mají takhle vyvěšení a takhle by se to jakoby řeší. No. Takže to mě překvapilo a myslím, že to funguje teda tím pádem dobře, ale no dobře. Zajímavý je, že teda dobře, řeknou mi, že mám tu karanténu, že to je takhle nakažlivý, ale třeba chtějí, abych šel k doktorce prostě na odběr krve. Jo, což taky znamená, že nutně přijdete jakoby do kontaktu s nějakýma lidma, jo? Nebo tak samozřejmě asi se toho můžete toho vyvarovat, jo? Ale nikdo mi jako nekladl na srdce, abych měl třeba roušku, nebo abych to řešil nějak jakoby víc, abych byl super opatrný, jenom prostě je to tak jako formalisticky, buďte doma a je to až do nějakých 21. února, jakoby spíš jak by to bylo pro jistotu, ale přitom prostě kdybych fakt jakoby byl nakažlivý, tak jako nakazuju všechny lidi kolem sebe. Jo? Takže to takhle jakoby, je taková karanténa, kterou vám jakoby řeknou, pošlou vám e-mail z HR a jakoby chovejte se tak, jo, ale jakoby je to fakt čistě na zodpovědnosti toho člověka. Jestli se takhle bude chovat, jestli to bude jako vnímat jako vážnou věc. A to v dnešní době, kdy lidi pomalu mají problémy věřit doktorům a ještě kočku a nic se dostaneme, tak je to taky jakoby zvláštní, jo, že tam není větší na to nějaký jakoby tlak, nevím, jakým způsobem by měl být, ale prostě tam není. No.
Další věc je, že se teda řeší, abych byl doma v karanténě, abych nechodil mezi lidi, ale prostě já mám doma rodinu, že jo. Takže a o tom jakoby řeč vůbec není, takže zase si s tím mám poradit jakoby já nějak sám, jo, nebo já mám odjet někam pryč, když máme prostě malý děti, o kterých se staráme společně. Jo, tak prostě, a teďka pro ty malé děti to je taky jakoby drsný, starší ten je očkovaný, ten mladší má teďka za sebou první dávku, takže má asi taky nějaký látky v sobě snad. Teď jde i o manželku, protože ty spalničky napadají buď neočkovaný lidi, nebo takhle, na malé děti, anebo oslabený dospělý, jo, takže pak se zrší tohleto, jo. Takže zase je to taková šedá zóna v té informovanosti, jako dobrý, nemám chodit mezi lidi, ale zároveň můžu takhle nakazit svoji rodinu. A teďka, když by se zjistil, že ty protilátky nemám, že mám být v té karanténě, abych jako nikoho nenakažoval, tak vlastně co pak řešit jako s tou rodinou, to se pak na to, jakoby já se někoho zeptám, nebo já nevím, jak tohle by reálně logisticky šlo řešit, jo. Takže já spíš počítám s tím, že ty protilátky mám a že to bude jakoby v pohodě, protože bych měl být očkovaný. To jsme taky zjišťovali a to je jakoby těžko ke zjištění, zkoušel jsem to nějak nerychlo googlit, že na to jsem taky koukala, jakoby jestli jsem já byl proti tomu očkovaný, když jsem byl malý, že? Takže jsem hledal nějaké očkování jakoby za komunismu nebo něco takového a našel jsem taky nějaký diskusní fora, kde se lidi ptali na to, co za očkování měli, jestli si to lidi pamatuju a tak. Jo, ale nezjistil jsem to. Pak jsem koukal do očkovacího průkazu, já mám takovou knížku modrou, žena tam mi říkala, že má úplně nějaký jiný očkovací průkaz, tak nevím, čím se to liší, přitom je o trochu starší než já. Ale takovou modrou knížičku očkovací a zdravotní průkaz, a kde jsou napsané ty očkování, jsou tam datumy, ale prostě vůbec toho není poznat, co to je jakoby za ty látky, jo, že tam jsou nějaký zkratky, musel bych to nějak, jakoby, asi se to dá z toho vykoukat, jo. Takže zase jsem z toho nebyl moudrý a já jsem to dál jako neřešil, já tohle zase tak jakoby nehrotím, že jo. Až pak kolega zase psal vlastně nám ostatním ve Slacku, že bychom měli být všichni očkovaný, že to teda nějak zjistil, ale že jakoby ty protilátky, že můžou vymizet, proto jdem teďka na ten test, jestli ty protilátky v sobě máme, jo. Ale přitom jsem já předtím četl, že když je člověk očkovaný, že to je prostě na celý život, že buď když si proděláte tu nemoc, anebo když jste očkovaný, tak vlastně máte tu imunitu už zajištěnou, jo. Což teda viditelně není pravda, i ta kolegyně je vlastně imunitně očkovaná zřejmě a taky to chytla, jo. Takže zase ty protilátky zase tak dobře nefungují, jo. Asi nebo nějak takhle mizí a ty informace jsou kolem toho zase takovýhle prazvláštní, jo. Není to, nevím, jak nabrat jako super jistotu, že vím přesně, jak to je a není. No a tím se dostávám k tomu očkování, protože jsem teda ještě volal mámě, takže to je takový příběh, abych se jí zeptal teda, jaký vlastně nemoci jsme prodělali takhle, protože říkala, že jsme měli nějakou jednu nemoc, což jsem zjistil, že byly zarděnky, ale žádný nic jiného jsme neměli, že jsme byli docela zdraví s bráchou a říkala taky, no já nejsem jedna z těch matek, co jako odmítají to očkování. Že jo? A já říkám, no ale to asi za komunismu dost dobře nešlo, jako to nějak odmítnout, ne přece. Jo, že to je dneska prostě velký téma, že jsou ty odmítače očkování. A takže ona si to jako přinesla, že vlastně ona taková není, ale přitom v té době to vůbec takhle ani nemohlo být. Takže to je jedna věc. No ale protože jsme teda očkovaný byli, no. A tím se chci dostat k tomu, co já myslím o očkování, jo. Protože věc, který směrech jsem prostě jako alternativní, to už do mě sleduje, tak ví, že jo, ta strava, makrobiotika a šátko, nošení dětí šátku a výchova je taková alternativní a tohle všechno. Takže s tím by šlo v ruku v ruce řešit i očkování. Já nevím, jestli jsem to v nějakém videu už neříkal náhodou, no a to zopakuju. No ale náš přístup k očkování je takovej, že děti necháme očkovat, přesně podle těch povinných očkování, dobrovolné očkování, ale žádný, to jako není, to jako ne. A řešili jsme to a ten hlavní důvod, proč to takhle řešíme, i když třeba v to očkování nutně, no v té době jsem tomu byl skeptičtější, teď už jsem o dost míň, jo. Ale protože jsem se o to víc zajímal trošku. A v té době tolik ne, ale řešili jsme to i s ženou a ten důvod, proč jsme do toho šli, je, protože jsme vůbec se necítili sebevědomí a tak, aby jsme šli do tohohle prostě souboje s tím systémem, jo? Aby jsme to řešili s tou doktorkou, aby jsme platili nějakou pokutu, aby pak naše děti nemohly do školky a na lyžařské výcviky a kdo ví co všechno. Prostě vůbec jsme tohle cestou nešli, tak jsme zvolili přístup jenom to, vadila nám představa, že to dítě žije očkovaný prostě strašně brzo, jo? Protože se to dělá. Je to v nějakém rozpětí, kdy musí být očkovaný a že se to dělá relativně brzo a tím dětem se ještě buduje ten imunitní systém.
tak jsme akorát to dělali vždycky tak, že jsme chtěli, aby to dostali co nejpozději, co museli. Jo, ještě jsme vymýšleli, že by nešli na tu hexavaxínu, ale na nějakou tu penta, ale to myslím nedopadlo, to už ani nevím vlastně, jak to dopadlo. A takže naše děti očkovaný jsou a ještě se to sešlo tak, že když už to bylo skoro na konci toho třeba prvního očkování, tak ještě prcník zase onemocněl, takže se to ještě zdrželo asi po 3 týdny. Jo, takže starší byl očkovaný, takhle v těch pozdějších těch termínech daří se nám to i s tím mladším a ty děti to zvládají v pohodě. I samotný to píchnutí nějaký vždycky zvládli v pohodě, takže to je jakoby dobrý. No. Je tam věc z toho odmítání toho očkování, že jsou lidi, kteří to odmítají. Asi jsou k tomu jen ty konspirační důvody, mám pocit, nebo takový ty jakoby alternativní, nevím, jestli jsou k tomu nějaký jakoby validní. Jo. Ale já mám třeba v přátelích na Facebooku jednoho týpka, který sdílí furt nějaké věci ohledně očkování, jak je to prostě špatný, tohle a tamhle. A rozhovory s nějakými doktorama, který něco říká a různý jako rozbory o tom a o tom, co věda naše ještě dnešní neví a my přitom do těla pumpujeme prostě nějaké látky, které nevíme, co dělají a tak. Teď jsem zase viděl někde na diskuzích, někdo psal, že dřív to očkování bylo v pohodě, ale dneska prostě tam spavou do toho nějaký větší prostě sračky nebo něco a mají s tím lidi problémy, prostě takovýto prohlášení. Ale přitom reálně s tím lidi zase ty problémy takový jako nemají, jo. Nebo jsou nějaký jakoby negativní účinky toho očkování, ať to jsou nějaký krátkodobý, já nevím, nějaký horečky nebo něco takového. Pak se mluvilo o nějakém tom autismu. Na to byla prý kdysi nějaká studie, která jakoby ukazovala nějakou souvislost mezi očkováním a autismem, ale pak vlastně ta studie byla prostě vyvrácená a i ten časopis, kterým to vyšlo, se od toho distancoval, že tam našli nějaký jakoby hrubý prostě chyby v tom výzkumu. Takže to vlastně potvrzení doteď není, že by tam byla nějaká souvislost. Jsou ale příběhy lidí, kteří to takhle jakoby říkají, ale jsou to příběhy lidí, kteří se zase jako dočtete, no. To je takový jakoby věř tomu, nevěř, no. Ale rozhodně teda, když teď vidím, jak třeba se řeší to ty spalničky, nebo jsou nějaký další věci, jako ten černý kašel, tohle třeba, a tyhle ty věci drsný, tuberkulóza, i ty žloutenky, tak prostě to, ta matematika tam funguje tak, že jakoby ty občasný nežádoucí účinky, který můžou být třeba i kdyby byly dramatický, tak prostě v poměru k tomu, jaký by účinky měly, kdyby se tady šířily ty nemoci, jo, tak to by bylo prostě mnohem větší průšvih, kdyby ty nemoci tady byly a nebyla ta proočkovanost tak veliká. A přesně o tom byl teďka i článek v Respektu samozřejmě, o tom, že jak to je s tou povinností očkování a tak, že u nás teda je povinné očkování, pár dalších zemích taky ještě, a že je obecně problém s tím, že lidi už že je jakoby skepse k tomu očkování, ale ukazuje se, že záleží fakt na kultuře v kterých zemích, protože jsou země, kde je to očkování dobrovolné a stejně ta proočkovanost tam je jedna z nejvyšších, třeba Finsko. A pak jsou lidi, pak jsou země zase, kde to mají povinný a je tam ta očkovanost jedna z nejnižších, jo, pod 90% u některých nemocí, že už to už je fakt jakoby pod hranicí, kde už to prostě vytváří to prostředí, kde se pak ty nemoci šíře, jo, protože je potřeba, aby dramatická většina byla prostě proočkovaná. A pak ta odolnost té populace jako takový byla veliká. Takže tohle je asi k tomu očkování. No. Za mě teda nějakým způsobem tomu dověřuju, že to funguje. Jsem rád, že s tím naše děti neměly problémy. Dověřoval jsem tomu takhle vždycky, že nebudou, že tu imunitu nějakým budujeme, třeba nějakou zdravější stravou a tak. A jsem zvědavý, jak se ta diskuse třeba vyvine dál. Jo. Jako jsem otevřený všem informacím, ten týpek, co sdílí ty věci, tak si to taky čtu, co se tam píše. Už jsem ale dost poučený o tom, jak mám zkoumat nějaký zdroje. Taky žena něco, že četla někde nějaký článek o tom, co děti, když prodělají spalničky, jaký pak mají následky. Já říkám, a to četla kde? To byl nějaký článek. A jako citoval nějakou studii, takový to prohlášení musíš mít podložený prostě nějakým jako statistikou, nějakýma výsledkama, a to nejde jen tak napsat do článku a pak tomu prostě věřit, jo. Zvlášť v dnešní době, jo, i když to je napsaný na nějakým serióznějším médiu. Jo, protože i ty taky můžou prostě něco blbě přeložit a už je průšvih, takže pak když to zkoumala dál, tak jakoby se i opravovala v tom, že to není tak dramatický, no. Takže ani nevím, co jsem chtěl říct, prostě, že tomu, jo, že prostě věřit, nevěřit, no já tomu z tohohle hlediska prostě tomu věřím, že to nějaký smysl má. Ale rozhodně mě zajímá právě takový ty věci, které se o tom mluví, o hrníku, který tam preje zbytečně a o tom i ten celý systém, že si píchnete prostě nějakou jako látku, abyste se tím nakazili a tím se tím máte si vybrat ty protilátky, že se to píchá těm malým dětem, je to prostě takový strašně technicistní a jakoby drsný, no.
jakoby, že fakt je kliká, nebo nevím, že třeba ty naše děti to mají v pohodě. Tak jo, tak to by bylo všechno. A doufám, že teda ty krevní odběry mě dopadnou dobře, že nejsem jakoby, že si mám nějaké ty protilátky na ty spalničky, to se rozumím až pondělí, takže do té doby budu furt doma. Třeba ještě něco zase tak natočím. A napište mi do komentáře, co si myslíte o očkování, to by mě zajímalo, případně nějaké vaše zkušenosti s nějakýma infekcema. Vzhledem k tomu, že část toho mýho publika jsou takový jakoby konspirátoři a tyhle věci, tak to by mě zajímalo, jak do toho zapadá ten koncept toho očkování, jestli to slouží k ovládání lidstva nebo něčemu takovému, něco jak chemtrails. Prostě tak. Ale pokud to někdo super podporujete a myslíte si, že to je správně, tak to mi taky napište, jo. Ať mám i nějaký jakoby pozitivní názor. Tak jo, pokud se vám video líbilo, tak hoďte like. A uvidíme se u nějakého dalšího videa, který bude zase kdo ví kdy a kdo ví o čem, protože takhle to se mnou je. Tak jo, tak se mějte. Čau.